Přátelé, dobré dopoledne. Můžu se na začátek jenom zeptat, kdo ve volném čase děláte nějaký sport? Můžete zvednout ruku? Super, děkuju moc. A kdo ve volném čase přemýšlíte o stavu české infrastruktury? Super, tak na to. To se nám hodí, to jsou cenná data. Já teď k sobě pozvu partnera PVC Honzu Brázdu, abychom navázali na ministra. Jak se vám poslouchalo ty slova ministra Kupky? Dějí se velké věci v infrastruktuře? Díky moc za pozvání. Je to takové zajímavé reagovat na někoho, jehož vlastně nevíte, o čem bude mluvit, ale tipnul jsem se, že se vláda bude chválit, jak máme super rozpracované infrastrukturní projekty. Nicméně mohu říct, aniž bych je chválil, a jsem moc rád, že pan ministr zmínil projekt PPP, projekt financování vrtek, spojení Praha letiště, což jsou všechno projekty, které připravovala naše společnost PVC pro ministerstvo dopravy, takže jsou velmi kvalitně připravený. Ale proto to neříkám. Mě spíš napadlo, já se možná vrátím k tomu, co říkal pan premiér. Mně se vlastně napadl takový citát, když říkal, že Česká republika patří mezi 1/6 nejbohatších států na světě. A napadlo mě citát, myslím, že to byl nějaký starosta Bogoty, který říkal, že to, že je společnost bohatá a rozvinutá, se neměří tím, že chudí lidé mají auta, ale že bohatí lidé jezdí veřejnou dopravou. A to si myslím, že se v České republice postupně mění. Já, když jsem pracoval pár let v Londýně, tak tam neexistovalo, že bychom do vedlejšího města jeli jinak než vlakem. Oni kolegové ani auta neměli. Takže tak daleko zatím jakoby nejsme, ale ta železniční infrastruktura, co zmínil pan Kupka, si myslím, že bude opravdu game changer i v podmínkách té České republiky, pokud se nám podaří postavit těch 700 km vysokorychlostních tratí, které jsou teďka rozpracovány. A proč byste řekl, že se to neděje rychleji? Protože všichni si asi sdílíme ty videa z té Číny, kde prostě přes noc vznikne nějaká dopravní přesmyčka a další den tam lidi znovu jedou. Tady jsme na to čekali a čekáme vlastně strašně dlouho. Je to otázka peněz, je to otázka politické vůle, je to otázka poptávky? Čeho je to otázka? Tak na rozdíl od Číny tady máme trošku takovou výhodu, nevýhodu, takzvanou demokracii, takže bohužel ty povolovací procesy jsou tady pomalejší. Nicméně třeba ve Francii postavili, nám chybí 700 km vysokorychlostních tratí, které jsou teďka rozpracovávány. Ve Francii postavili 800 km za 8 let, to znamená ani v podmínkách Evropy, relativně byrokratické Evropy, to není neřešitelné a je to jenom o nějaké vůli, hlavně v těch povolovacích procesech. Nemyslím si úplně, že to je tak problém potom peněz, jako hlavně to nechat se to celé povolit. Kolik vlastně celá ta modernizace bude stát? Když se bavíme o modernizaci infrastruktury, padají nějaká čísla, vy v PVC máte spoustu analytiků, spoustu propočtů. A druhá otázka vlastně je stejná jako na pana ministra. Máme na to peníze? No, nemáme peníze, jenom vysokorychlostní tratě, které jsou teďka rozpracovávány a budou do roku 2030, ta hlavní část hotová, do roku 2050 celá, budou stát 1 000 miliard. Což je taková absurdní částka, ono to lidem moc neříká, ale je to fakt hodně. A hlavně je důležitý, že nám na to už nikdo nedá. Jako ta Evropská unie si částečně zaplatí částečně státní rozpočet, ale celkově bude muset prostě mobilizovat ten privátní kapitál, jinak se ty projekty prostě nezaplatí. A daří se to? Daří se to, pan minister zmínil ten projekt D4, což je první naše privátní dálnice do jižních Čech a je super, že už jsme se to prošlepali, že to umíme, kdo tam z vás jel, tak vidí, že je obrovský rozdíl v tom PPP projektu, kde se staví 30, 40, 50 km zároveň a bude vlastně odevřeno zároveň, tak je to obrovský jakoby skokový posun v České republice. U těch vrtech část se taky bude řešit jako formou PPP, což je super. Já tam vidím možná jinou nevýhodu, možná tam po mně vlastně budou mluvit nějaký bankéři, kteří říkají, že to je velký příležitosti pro české banky v zahraniční vlastnictví. Tedy jako investovat do těch PPP projektů. Nicméně na západě je to i komplementováno investicí z infrastrukturních fondů, z penzijních fondů. To znamená, vy jako německý důchodce, kanadský důchodce investujete do své vlastní dálnice, která vám pak nese třeba 5% plus inflaci ročně a vy máte na důchod nějaký standardní jakoby stream. To v Čechách bohužel zatím nejde, protože jsme si zrušili druhý pilíř, takže my ty peníze vlastně ani v privátní penzijním připojištění nemáme. Což je to strašná škoda. To je strašná škoda, protože naše dálnice budou tím pádem vydělávat potom někomu jinému, ale aspoň budou teda vznikat. Naše dálnice budou vydělávat německému důchodci nebo kanadskému. To až se dostane do éteru, tak to bude průšvih. Jako je to blázen. Trošku zkratkovitý pohled, ale může to být tak. A nebo se zavede druhý pilíř a
a bude to vyřešeno. Možná bych ještě k tomu financování, poslední bod, ono se to moc neví, ale ty PPP projekty i v Čechách, tam je opravdu tolik peněz, že to ten český trh v českých korunách neutáhne. To znamená, i třeba ta D4 je do velké míry v eurech, financování v eurech, a ten stát se vlastně skrytě, ani ne tak skrytě, on se vlastně zadlužuje, že má eurové závazky na 30 let, kde to vlastně splácí tu infrastrukturu. Ale nemá eurové příjmy. A nemá eurové příjmy a jediné řešení je přejít na euro. Tak doufám, že to, že se rozjedou ty projekty ve velkém, tak bude další takový jakoby trigger pro to, abychom konečně přešli na euro. Já jsem za. Honzo, když se bavíme o té modernizaci, ono to vždycky sní tak abstraktně, nejen ta částka, ale i ten výhled. Myslíte si, že se těch rychlovlaků třeba dožijete vy? No to teda doufám, že se dožiju určitě, protože kopnout do země se má za 2 roky a první sekce má být otevřena v roce 2030, tak pokud se nezabiju na kole, tak doufám, že se toho dožiju. A nicméně je zrovna zajímavý z toho holistického pohledu, co se vlastně s tou vrtkou stane. Ona, když se odevře ty hlavní sekce, tak se dostalo v té Francii a v té Anglii, tak se úplně připíše ta mapa toho státu, protože se třeba přes noc vyřeší třeba dostupné bydlení v hlavním městě. Jo? Představa, že teďka dojíždíte do Prahy půl hodiny z Říčan a potom budete dojíždět půl hodiny z Jihlavy nebo z Ústí, tak je vlastně na čas úplně stejné, jenomže ta dostupnost toho bydlení je tam daleko lepší. A tohle vlastně ty vrtky mají schopnost ze dne na den, když se vlastně odevře ta trať, vlastně zlepšit ty podmínky i pro takovou jakoby sociální část nebo sociálně ekonomickou část, další benefit. To je nepochybně pozoruhodná konsekvence, protože máme jenom jednu minutu, abychom dodrželi tady náš název naší konference, abychom byli trochu nomen omen, tak co byste řekl, že se musí stát, aby bylo Česko lepší? Jak udělat lepší Česko? V 50 sekundách teda, připomínám. Já se, tak to nevím, jestli stihnu, ale já si myslím, hlavně je se nebát. Jo? My jsme se třeba, když dostanu u toho financování, abych se nedozbíhal do dalších témat, my jsme se stali hrozně dotační ekonomikou. A když se zeptáte každého druhého starosty, primátora a tak dál, tak oni jsou vlastně, už nejsou zvyklí dělat nic, aniž by dostali dotaci. Já neříkám, že to je špatně, prostě to tak je. Zatímco v té Americe, tam je to víc jako ten podnikatelský duch, jdeme do rizika, dobře, někde se spálíme a tak dál. U nás ten veřejný sektor se nechce spálit, protože se bojí, že bude vyšetřovaný, takže do toho projektu prostě nejde. A to si třeba myslím, že ty PPP projekty nebo obecně jako privátní infrastruktura má schopnost změnit, protože tam ta dotace nemáte, tam jdete fakt do rizika, jsou to vratné peníze, ty projekty musí dávat smysl, musí tam být poptávka po tom trafiku a tak dál. A to si myslím, že je jakoby velká výhoda a to nás pomůže nás posunout dopředu. Takže přátelé, nebát se a bacha na dotace. Jan Brázda. Díky moc. Díky.